Toto video je potvrzením přísloví o tom, že i mistr tesař se někdy utne, v tomto případě motocyklový žurnalista. Lolo, tak si tento profesionální motorecenzent říká, právě v malebném městečku Saint-Martin-en-Ré na západním pobřeží Francie natáčel část své recenze Yamahy FJR 1300. Když ale výjížděl do tamní maríny, zapomněl na to, že má na stroji zavazadlové tašky a jednou z nich narazil do ocelového sloupku. Lolo měl velké štěstí, několikametrový pád zvládnul jako profík a dokázal bez zranění přistát v jedné z jachet. Motorka za 400 000 dopadla o něco hůř. Tyto Darwinovy ceny jsou stále na svém začátku, i tak ale Lolo získává obstojných 45%. Pojďme dál. Muž přikrčený jako šelma na střeše stodoly má přezdívku Acid Man, kyselina. Právě je naprosto zažraný do projektu skok na jedoucí auto. Tak tohle bolelo. Kyselina zřejmě vůbec nedával o hodinách fyziky pozor, protože úplně hloupě ze stodoly skočil až ve chvíli, kdy se korba pohybujícího se náklaďáku s ohledem na kyselinovo pohodlí šikovně vyložená matracemi dostala přímo pod něj. Netrefil a tak nezbylo než konstatovat zjevné. Jestli jste si někdy narazili nebo nedej bože zlomili kostrč, máte představu, jak se teď kyselina asi cítí. Jeho smutný nářek je ale přímým důsledkem jeho hlouposti. My na našem žebříčku hodnotíme jako neméně než 70%. V USA mají systém několika set metrů vysokých anten, které jsou jako stvořené pro opravdu nebezpečný sport zvaný base jumping. Některým lidem ale obvyklá dávka adrenalinu nestačí. Ano, viděli jste správně. Šílenec v červených kalhotách se ve volném pádu rozhodl proletět mezi dvěma kotevními lany antény. Určitě to chcete vidět ještě jednou. Soudíme, že tento kousek se nedá ohodnotit jinak než jako pokus o sebevraždu. Naštěstí neúspěšný. Kdyby totiž skokan hazardér nenačasoval a neskoordinoval svůj průlet dokonale, dopadlo by torzo jeho těla na zem ve 2 kusech. Z dnešních skokanů podle nás bezkonkurenčně nejvíc zašpásoval se smrtí právě tento, a proto se mu nerozpachujeme udělit vítězných 95%.